jsme se fotili na ten, to bylo to stužkování těch etnologů, jak tam máme ty poháry. Tak a já vás přeruším. Tak. Teďka jsme na úžasném folklorním mejdlu, je březen 2015, jsme v Praze. Já mám před sebou Anešku, která je hlavní organizátorka, spoluorganizátorka těchto úžasných večerů folklorních v Praze. A Tomáše Beníčka, skvělého zpěváka, primáše, cymbálová muzika, pajtáš, abych to nepopletl. A teďka mě řekněte, první se možná zeptám Anešky. Anešku, máme tady hodně lidí dneska. Budu pokračovat folklorní mejdla v Praze? Ano, teďka vlastně nastala jakási zimní hibernace a my se právě po zimě teďka vracíme s mejdlama a hodláme pokračovat v tradici, to znamená, že každý měsíc zase mejdla budou. Akorát dneska je to výjimečně v Kafé v lese, to z organizačních důvodů, jinak normálně budou zase mejdla v Kafé Neustadt na Karlově náměstí. Výborně, a mohli bychom říct, bude 16. dubna, ne? Nebo tak nějak, kdy bude ano, další? 16. dubna bude další mejdlo. Jaká bude muzika? To ještě nevíme, ale bude, tak se těšte. Ty nemůžeme, když tak. Výborně. A já hnedka plynule navážu, protože řeknu, že by to chtělo zase někdy pozvat cymbálovou muziku pajtáš, protože kluci jsou fakt jako skvělí, atmosféra je tady parádní. To je osvědčená značka. Ne, opravdu. Cymbálová muzika pajtáš, absolutně doporučuji, hledáte někoho na hraní, přes noc, večer. Abyste byli na hraní, pozor. Šikovní prostě kluci, kteří mají v sobě neuvěřitelné množství energie. Tomáši, řekni něco o muzice. Muzika se sformovala v Brně, přestože jsme všichni pocházíme z moravského Slovácka, tak jako studenti jsme se sešli v roce 2010 v Brně a tam začali hrávat. My jsme se znali ještě z dřívějška, z různých muzik na gymnáziu v Uherském Brně, někteří jsme spolu hrávali a tak různě. No a říkali jsme si, že by to chtělo pokračovat, nebo tak, že bychom neměli kde hrát jinak. Tak jsme prostě začali, nejdřív ty začátky byly takové těžké, když jsme se sehráli a tak, no a nakonec z toho vzniklo to, co tady slyšíte dneska. Měli jsme nějaké obměny v muzice, že se nám vyměnil tercáš, jeden odešel, druhý přišel do Brna, takže takto jsme začali hrát a teďka jsme jako v takové celé sestavě. Výborně. Děkuju moc, skoro mám vybitou baterku, ale já bych se ptal ještě dál, já se ještě možná zeptám. Tomáši, vás se zeptám, co tomu říkáte tady v Praze, protože možná jste sem jeli, ne, a říkali jste si, jak někdy si Moraváci říkají, Ježíšmarja, co ti Pražáci, čeho se tady dočkáme, co tomu říkáte zatím? Ne, tak jsou to předsudky tady toto, jako my jsme sem přijeli, vůbec jsme nevěděli, do čeho půjdeme, co tady bude. A ta atmosféra hned od začátku byla úplně skvělá, jako ti lidi hnedka s náma začali zpívat, skoro hnedka začali tancovat, jo? Byl tady jeden opilý pán hnedka z začátku. Takže kterého jsme tak trošku jako dali bokem. No, potřeba trošku usně, ale jako v pohodě, je to super a prostě připadám, že to tady jak v Brně, no. je to sice Praha, ale je to fakt... Jasně, takže byste doporučil cymbálovým muzikám, dojeďte hrát na folklorní mejdlo. Určitě, určitě. 16. dubna, kdybyste neměli kde hrát, kontaktujte Anešku. Na Facebooku je to Lub Mezera Děk. Dobře, a ještě se možná zeptám Anešky, jestli tam zůstane kousek. Anešku, tady dneska byla novinka, že vlastně kdo došel, tak si mohl zaspívat ve smyslu toho, že jste tady měli krásně texty, takže každý viděl na ty texty, ještě jste jich roznášali. Moc se mě to líbilo, je to vlastně něco nového? Nového jo a ne, protože my vlastně jako každé to mejdlo se snažíme koncipovat tak, aby vlastně lidi byli blíž folkloru a to jak ti, kteří vlastně to znají a i kteří to neznají. Právě proto jsme dneska vytiskli tři texty hodně známých písniček lidových, aby se to lidi naučili, aby tomu byli blíž ti, kteří to neznali dosud. Ano, perfektní. Ještě hrozně moc vám děkuju, jako strašně vám oběma moc fandím, jste skvělí a hodně štěstí. Děkuju.